Zdravím a vítám vás u prvního neoficiálního streamu na hru Horizon Zero Dawn. Rozhodla jsem se, že nebude žádná anketka, prostě a jednoduše budeme dělat streamy neofiko a budu je potom uploadovat na YouTube. Takže nevidíte mixy, to se hold, to musíte hold ožlat. Dobrý, takže my jdeme dělat, ale budeme dělat jenom postraňáky, žádný hlaváky, takže já to tady jdu prozkoumat, co máme vůbec na starosti tady teďka. Za questy. I main nechci. A tady to je velký. Level 25 nic. Randy taky nic. No já to tam zkusím jít prohledat, jestli náhodou nebude nějaký jiný postraňák cestou. Prostě jdeme asi spíš prozkoumávat. Kde jsem ještě nebyla, co je tohle? Zkusíme se tam podívat, co to má být za značku. Když tam se bojím, že bude ten hlavní, ne, tamhle je hlavní quest, dobře. Zkusíme to tady, co to tam jako je. Ahoj, pramene. Corrupted zone discovered, co to je? Open activities. Tak konečně jsem našla nějakou novinku, kterou jsem ještě nedělala. Level 15. Proč je to červený? Jaký mám level? Mám asi menší level mnohem, co? Asi by si měla rozdělit i možná skilly. Ahoj, Michale. Aha, to requires heavy lifter, jo. Tak jo, tak teďka. Teď už to postojí tři ty. To jsem si moc nepomohla, okej. Okay. Děkuji, Vašku. Trávení, já jsem ještě neobydvala. Takže tady je cosi. A jsou to docela velký levely. Takže já bych to možná viděla na nastavení nějaké té pasti. Co je tohle? To je ta past? Ne, blbost, to není ta past. To se dělalo někde tady, jo. Jedna. Na ty zóny pozor. Proč na ně mám dát pozor? To je nějaký složitý. Ještě tady udělám jednu. Oh, tak to se mi moc nepovedlo. Do toho asi nikdo jen tak neskočí. Tak znova. Tak, dobrý, tak mám to nějak postavený. Teď se přepnu, co je to, Honsto? Ty jsou fakt docela těžký, což mi to. Spotted. Ne, to nebylo úplně on, co jsem chtěla. Ještě bych se mohla trefovat, ale... Tyto jsou hodně silný, ty jo. Aspoň jednoho.
Kde je? Au, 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 au. Ty boho, to bolí, co se děje, co se děje, co se děje? Oh, ok, takže koruptovanou zónu bych asi úplně neměla ještě líst, protože jsem stěží zabila jednoho. Tuhé potvory, to jsou teda tuhé potvory. Hodně robotů, co jsou o něco silnější, ale pro něj platí zápalné šípy. Tak tohle se asi ještě ne, teda. Tohle to asi ještě ne. Jak se zavolám toho? Tady se ho zavolám, že jo? Půjdeme se projet a půjdeme teda na jinou část. Koruptovaná zóna je nějaká hodně těžká. Co je tam to? Hm. Ale pravda, že třeba tenhle jsem vůbec neotevřela. Půjdu si ho otevřít. A podívám se, co je tohle za zvířátka. Skrepry ale znám. Merchant. Aha, takže ty, co nemám objevený, tak ty v podstatě ani nemám popsaný, jestli to chápu správně. Aha, aha. Dobrý, tak já si v podstatě jdu teďka asi popisovat. Ahoj, koníčku. Popisovat součástí mapy, když jsem stejně jakoby po straňáku. A počkejte, to musím tam. To, co ti zabilo, jsou takové stopy, co ti koruptet roboti. To se mu nezanechávají. Aha, aha, aha. Bych mohla řídit trošku víc neopile. Vylekám je, nebo to proběhnu, nebo to mě všichni půjdou. Protože jsem muset lala bráchu. Ale já s vámi teďka nechci úplně trávit čas. A tohle to asi není úplně nejlepší způsob, jak se pohybovat velmi slyšně a hlučně. Zvláštní, že jim voda nevadí, když to jsou přece jenom elektronické zařízení. Jdem trošku po expi a podívat se po okolí. Hele, co je tohle? Au. Dobrý, to bylo v pohodě. Já už nemůžu? Modification se je plný, jo. Modification, carry capacity, kde máme modification? Tady. Můžu si to... Nemůžu, nemám rich meat, potřebu zabít nějaký zvíře. I v obyčejný bych měla teda zabít zvířata sakryš. Což je problém. Těžší najít než ty. Jo a ještě jedna věc. U toho mounta nemusíš mačkat trojuhelníček, stačí, když na něj skočíš a když se na něj sedne automaticky. OK. Díky za info. Kde jsou? Co se to tamhle pere? Co to je za ty plany? Oni se perou navzájem? Co to je? On o mě věděl nebo nevěděl? Ty, co se tam děje? Proč je tam ta hvězdička? Oni vraždili nějaký další? Pojď sem, pojď. Ale rychlejš. Třeba budu nabrat zkušenosti, aspoň 15 level, ať můžu zkusit znovu ten korupcovaný. Tvůj mount se pere s ostatními a oni mě zabili mounta? Už ho asi nemáš.
Tak, to byla... Teďka zavolat můj mount, jo. Aha, nedá se ani zavolat. Tak jsem určitě definitivně přišla o svého mounta. Ouch. Můžu aspoň rozebrat na součástky. A pohřbít ho někde. Nějaké zvíře, nějaké živé zvíře, které bych odkrouhla. Dobře, můžu to použít. Jak se tam dostanu? Jsme tady, takže musím jakoby sem, dobře. Tak zkusím najít jiného strider a přepsat ho. Já vím, no, že to stačí, ale... Já teďka truchlím za svého prvního, nemůžu ho hnedka nahradit. Já jsem chvilku pěšo. Jdu správně? Jo, jdu správně. No, tam je něco. Nějaký modrý, co je s ním? Aha, tak tohle se nedá osedlat, zdá se. Nějaký konkrétní zvířátka, který se dají osedlat? Počkej, to tam bylo druhání, tady toho jsem mohla osedlat, jo? No to vyzkouším příště. The War Chief's Trial, co to je? Aha, to nechci úplně. Nechci dělat hlavák, já dělám hlavák. Nebo nedělám hlavák? Uvidíme. Můžu tady plavat řece, trošku níž třeba. Dá nějaký dočáky zase. Plavu, tady vylezu. Už o mě ví? Už o mě ví? Neví. Upozorňují na mě, ale ještě úplně neví. Velmi nenápadný. A ty jsi můj. A budeš se prát tam s tím, nebo jak teďka bude? Ne, počkej, tak ten... Super, já se nemůžu teďka vyhnout. Ne, perou se, perou se. Hrou se spolu? No fakt, že jo? Ježišmarja! Nech mi ho, to je můj! Žiješ? Postav se na nohy, hezky, hodnej! Jsi můj malý mazánek, pojď! No tak na něj to asi nějak nepůsobí, že bych si měla na něj vyskočit. Tak na něm asi jezdit nemůžu.
Můžeme přepisovat s tím, že pokud budeš plnit určité vedlejší úkoly, tak seznam těch, co můžeš přepsat, bude asi vyšší. OK, takže tady ten jenom jako můj pomocník, že bude vraždit se a za chvilku stejně umře. Jasný. A tam jsou nějaký zvířátka, nebo to odletělo? Asi to odletělo. Jo, tady to znám. Tady byl ten týpek, co se schovával, udělal tady. A, čau prase. Stůj. Kam jsi šlo? Já bych si měla vyrobit nějaký součástky, dobrý. A nějaký maso potřebuju. Můj kapříčku. Aha, rich meat, to není fat meat. Tak to nic, tak tohle jdeme hledat dál, nějaký pořádný maso, ne prasečí teda, to je tlustý. To musím se přeběhnout. Campfire discovered. To je přesně to, co chci, no. Víc to tady otevřít, abych se mohla když tak cestovat. Paráda. To ještě něco zajímavého. Jo, tady byly nějaký skrepři, já se tam budu podívat. Je tam hodně. Kam já se půjdu schovat? Nebo jestli jim tady prostě nahodím nějaký... Co to naučím používat? Ano, takhle to je přesně perfektně, jak jsem to nechtěla, ale dobře. Tak. Takovou dálku se prostě netrefím. Pojď. Kde je? Nějak vydrží. No hodně vydrží, co to je za lave. A ví o mě další. Já mám ten modifikátorový úplně plný. Po mě pěkně střílí. Dobrý. Jako věci fajn, ale já to nemůžu pozbírat. Tyhle dá se dají upevňovat i na ně. Aha.
no, Emo. Proč to svítí tady? A co je tohle? Co pak to je? No room! Ne, tak já to měl něco vyhodit radši, tyjo. Modifikace, nebo si někam narvu. Musím ty modifikace všechny sbírat. Modrá je lepší než zelená, že jo? Chápu to správně. Jaký mám outfit na sebe? Tenhle. Dobrá, tak do něj něco zkusím narvat, ne? Modify outfit, šup, šup, do tohle a dám tam teda resist corruption, to je ta věc, co mě zabilo? A nebo freeze a arranged attack? To asi tu corruption. Narvem to tam. Potřebuji si uvolnit prostor. A teď ještě něco tady, to co mám na sobě? Mám na sobě tady ty čtyři. Takhle jak ho používám. Bůh ví. Ale do tady ty bych něco mohla dát. Dám tam třeba, ano, prostě jako ve WoWku nebo Diablu. Ve WoWku, a teď nevím, na co odpovídáš. Jo, že modrý, že jsou lepší než zelený. Jasně. Třeba. A mám to vyhodit ty zelený, nebo je prodat někde? Drop some potion. Shock traps. Aha, tohle bych taky měla si používat, tady ty věci. Stejně mám spoustu věcí na to, ještě jen tady tu. Tak. Potiony. Health potion ten mám. Health boost potion. To vypadá dobře, ale na to nemám bony mít. Ty, já musím zabít ty zvířata hodně docela. To potřebuje furt maso nějaký. Antidote, resisty, různý resisty, ok, freeze, teďka používat nebudu, ale dobrý, aspoň se můžu jakoby i nachlastat, tak už vím. Emo, tak šokový, šokvár si doplním a tohle zase taky doplním, tak. No to klidně můžu. A další už potřeba se maso. Ale fialová je teda lepší ještě. Ale to si nemůžu. Nikdo neříká, že to je jednoduchá hra. Já to taky netvrdím, že to je jednoduchá hra. Počkej, a 36, už jsme jako na místě vlastně, aha. A to bylo všechno, co jsem tady našla. Že to je v podstatě jako tady ta oblast, bude tady naštvaný pejskové a nic dalšího tady nenacházím. Tady je konec a svítí to tady hezky. Přichází tma, tady jsem obrala. Tohle to bylo asi to zásadní, co jsem měla najít, tady ty modifikátory, že jo. V tom případě se přesunu k táboráku a možná udělám svůj první fast travel. Aj. Zdejme z Uherského hradiště. Ahoj, držáčku. Do brzáčku. Třeba je nějaký zvíře. A sejmou ho. Nějaký pasivky si taky musím začít spát. Kde máme ten tady? Camping shop. Aha, to už byl kousek, jsem si nemusela dávat. Bych asi viděla. Tak, zkusíme se. Vlastně jsem se mohla možná teleportovat odkudkoliv, že jo?
Tak dobrý, tak co jsme ještě neobjevili třeba? Tohle je Mother's Heart, Hunting Goods. Tady máme Stridery, kdyby chtěla usedlat novýho. Tohle jsou další, tady to je tak koruptovaná. Tady jsou nějaký jelínci, já bych se mohla podívat, co to za jelínky. Tam bych se mohla podívat, prozkoumat tady tu oblast. Že to je v podstatě spodek, který jsem ještě neprozkoumala. Já toho moc jako dělat nemůžu, abych se nedostala do toho hlavního questu. Takže jako mám trošku svázaný ruce, nemusíš ke kempu, stačí přes mapu R2. No, myslela jsem si. Tak jo, takže to znamená, že jdu sem. Bude mi to stát jeden fast travel pack. Super. Je to odpovědět na to, na zprávu. Tak. Když jsem se třetí rozhodovala, co si zahraju, tak vyhrála Zelda, no. Na tohle se aspoň podívám tady. Jo, že dvě už je příliš. Dobře, takže můj cíl, nebudou teďka ty koruptovaný, ale podívám se na tyhle jelínky, co to je zač. Snad nebudou extra těžký. Doufám, že se s tou potkám zvíře. Třeba je maso. A tady zrovna držáčku hraju jenom jako fakt výplně a postraňáky, protože nechci dělat tady ty věci v hlavním streamu. Tady bufí kdy bude, protože ty báho, když budu teďka hrát ještě ty Lego Worlds, tak fakt už nevím, kdy se dostanu ještě tady k tomu zase zpátky. Hele, to je nějaký postraňák. Ahoj, postraňáku! Počkej, stoj, tak proč chci se neopromluvit? Už to bylo, ještě jednou. Were you injured when the war party was ambushed? Not exactly. Then I'm not a hunter, or a brave, or anything really. You shouldn't even be talking to me. Well, whoever you are, you're hurt. What happened? My name's Kren. I thought I'd have a go at the trials at the hunting grounds over the rise, you know, all my skills. It didn't go very well. Co se stalo? You got injured at a hunting grounds? How? Well, I was aiming for a canister on the back of a grazer, and my bowstring snapped, and I tripped, and... forget it. It wasn't pretty, okay? That's I just wanted to train a bit. They offer trials, which are like challenges, and they give you marks if you accomplish objectives or beat certain times. Aha. The keeper's up there on the hill, just to the north. Talk to him to do a trial. I'm sure you'd be better than I did. Aha, takže tady mám nějaký nový trial, který můžu dělat. Why did you say you weren't anything at all, and that I shouldn't talk to you? I stole a bow, okay? And got cast out. This was before the proving, so now I can't even fight for my tribe in its time of need. I have to live in the wild by myself, which is why I wanted some training. Honestly, I'm just glad the keeper would talk to me. I think he might be an exile or something. He doesn't seem to care about the laws of the matriarchs. Things aren't exactly going your way, are they? Is there anything I can do to help? No. I'll be all right. Ty matriarchy si myšli pravidla, tyjo, jich je naplácat, jo. Si něco vymýšlej, na něm mluví, tyjo, robot, robotický dveře, já už to beru jako základ. Alright, be careful. Especially if you're heading north. Be sure to hit the hunting grounds if you want to train up. Jo, ale to trénování bych asi měla dělat na stream, abych měla mimo stream hlavní dělat jenom takový jako opravdu blbosti. Ne, úplně záživný do hlaváku. Ale přistavení hunting groundu bych asi měla. No. Bych asi měla to
To, wow! Wow! Co to je? Blazing Sandbox, Half Sandbox, to jsou rewardy, Part Alone, Trial. Ježišmarja, to mi absolutně nepůjde, to budu zase něco na časy a na zabíjení monstera a všechno, ty mě stresovací to bude. Ale zajímavý, zajímavý. Nechci to úplně teďka začínat, to si nechám na později, to si nechám na hlavní stream. A ještě jsem si neudělala tutorial Tripcastera. To bych taky mohla potom udělat. Vlastně i teďka bych to mohla udělat. Ještě mám nějaký nový postraňák. Jo, který absolutně nemůžu dát. 25, to už je hodně. A teda tohle. A volbou. Shoot, co jsem zničil. Tak, co je tady za zvířátka? Aha. Okay, that was too far. To úplně nechtěla, ale okay. Je trošku poplašený. Já jsem vyplašila. Oh my, to jsem nechtěla. Já jsem ani jsem nechtěla položit past, ok. Pojď sem, pojď. Nebudeš bojovat se mnou, pojď. A jdem. Takhle mi všichni jelení, sakra. Pojď sem, pojď. A druhej. Plav, plav. To tady nevidím úplně. A co se lekli, chudáci? Co dá dělat? Se půjdu nahonit. Mám tenhle ten teda quest hotový, teda ten tutoriál, tak se podívám ještě po jiném. A co jsem na to dostal vůbec? Dostal jsem za to něco? Tutoriál 1330 expo, ok, super. To dostanu tady to, 2770. Warbow. New ammunition time. Discompatible will help you learn this utility and hone your skill. Dobře, zkusíme tohle, ale bojím se, že úplně jde ten war the hunter arrow. Já to dám asi na to nastavený, počkejte. Mám nějakou bow, která se jmenuje Warbow? Aha, tady ta. To mám nastavenou teda vlevo. Nebo nemám. Je to warbow nebo to není warbow? Vypadá úplně jinak, počkejte. To.
Aha, ono to je ono, jenom to vypadá takhle, ty náboje. Dobře, v tom případě ještě do ní narvu nějakou modifikaci. A vzhledem k tomu, že to je zelený, tak by do toho třeba hodla tady to fialový. Počkejte, já to musím kraftování udělat, že jo. Crafting. Modify weapons, tak. Monstrata warbow, do ní stačíme, aha. Tak tam to nemůžu úplně dát, tak do ní dám. To je handling. Shock and tear. Handling. Nevím, co je ale handling, jako za schopnost, jako že se mi to bude líp ovládat, nebo jako... Co daleko. Já chci nějaký... Tam se podělit ty moji dělínci. Přesnost. Aha, ok. To je nějaký prase. I'm ready. Gotta be. Ono mi naštaný už. Jenom jeden z vás je naštvaný. Už nemám emo. No, to nevypadá dobře. Na co mi to je? Stůj! Ano, tak stůj! Stůj! Jo. To jsou mamlasové. Přesnost, mi to moc nezvýšilo, koukám. A cože musím dělat v tom questu? Shoot power source using shock arrows. To jsem... Nebo tu dělám blbě něco? Co to znamená tamhle z toho? Ne, neutíkej! Neutíkej ty, dělené jeden. Vůbec něco dělám, já se jako naháním, lovím. Jdu na mě. Ok, tak znova. Raz, dva, tři, vůbec nevím, co dělat tomhle z tom tutoriálu, jako. Ale on šel, nevím, se nějak zastavil. Myslím, že jsem ho jako zabila, nebo? Ne, tak to asi úplně nebylo on, že to jsem s tím potřeba udělat, tak znova. Je tady nějaký mamas. Je to nějaký modrý? Teď se jako s tím něco děje, nabíjí se to, nebo to dodám, nebo to musím trefit víckrát. Musím to trefit víckrát, aby to něco spustilo. Ještě jednou. A už je teďka jako celý elektrizovaný. Už je ten otevřít nad tím. Hold to override. To asi není úplně, co jsem si zase měla udělat, sakra. Jseš můj, ale já furt nevím, co mám dělat tím, kdo tohle trává. Zastřílen tři kontejnery, co mají na zádech elektrickýma šipama. Teď já nevím, když já se netrefím sotva do nich, ještě abych je trefovala ty kontejnery, co mají na zádech. A možná já se trefuju do blbých monster, tady ty nemají ty kontejnery, tak viditelný. Dobrý, no, tak jsem si vzala Pokémona a jdeme dál. Má stan. Jo, určitě se má ten duch víc natahovat. Já střílím, jako kdyby to byla bambitka. Tak, počkejte, já jsem u tohle. Pořádně to natáhnu.
I've been seen. A když střílel těch kanistrů, ty veď. Ne, já to nechápu, tady ten quest, co mám dělat takhle. Kde seš? Já mám emo. Teď se rozpadl na součástky. Teď! Bych potřeba den, jo, vůbec nevidím, jak se ještě odráží to ve tmě. Jak je mám override, no? Jaj, oni jdou po něm. Co jsi říkala, když se nebyl, když tak... Počkej. Já jsem se vlekla, on nešel po mně, ale on šel po tom robotovi, který tady poskakuje. To je prostě vše, že to si dělat na grafického aimu, ale nedělám to. Ale jde po mně. Počkej, to není můj. Ty nejseš můj. Já myslím, že jsi můj, ty věc, na to vůbec nedává pozor. Já jsem myslela, že jdeš po nich. Já teď mi začal svítit sluníčko z okna a vidím velký kulový sítně. Proto tady ani nemůžu jakoby streamovat oficiálně přes den, protože prostě nevidím. No nic no, takže mám nějaký stres, já třeba nějaký zvířátka a docela bych se potřeba i vyléčit. To je tohle. Jsou ty hunting grounds, tam úplně nechci teďka. Tam jsou ty koruptovaný, to taky teďka úplně nechci, tak jdu si pro Stridera. Co je tohle? Tohle taky vypadá dobře. Bych se mohli podívat. Ne, protože já nevidím a mračím se na to. Liška! Sorry, ale potřebuji maso. Takže Praze hezky, tady pěkně hnusně. Ale teďka jako bylo celý den fakt hnusně a teďka nějak jako prosvítá slunko mezi mraky. Ale až takovým způsobem, že skoro nevidím. A už taky na mě jde hlad, ale to asi bude brzo blbě. Počkejte, co někde blbě. A to není úplně nutný, počkejte, jdeme sem. Co je tohle? Tak jdeme sem. To musím se střelit tou speciální bowou v rámci toho questu, nebo to stačí kýmkoliv? Wildlife Guild. Rich meat, super, tak za ně je rich meat. Wow. Co to je tohle? To je fakt nějaký silný. Tyjo, tam jich je nějak hodně. Tam bych si měla dát pozor spíš. Říkáš, že slyším v pozadí nějaké krájení. To se ti asi zdá, protože David sedí u PlayStationu.
Budu potichunku. Je, ta váška. Jak je mě třeba slyšet? Oproti tomu předchozímu mikráku. Je fajn, že si to vůbec nevšímej, ty jo. Asi už máte zbrkané krání, to má se si udělat naše, to asi ne, ale... Jde sem někdo? Nejde. Taky se jemu takhle. A tady se bojí, tady ten jdou jakoby přilákat, aha. Přišel jsem chudák na pás. Ježišmarja, ale špatný ten! Si říkám, co se to děje, že střílí úplně tak divně. A já tady na ně střílím tím, co se zapíchává. Já nějaký rozdíl v tom mikráku nepoznávám. OK. Tady vybereme to tady to popraviště, co jsem tady udělala. Plný. Gonna need this. A kde to jsme? Jo, tady a chceme jít tamhle. Empire discovered. Co tam za týpka? To je ten obchodník, už to vidím. Dobré odpoledne, obchodníku, co si od tebe pořídím? Treasure boxy, tyjo, ty má docela. Special modification, very rare. Special items. Oh, mapy. Co to je? Oh, jo, to chci! Kdy najdu nějaký metalový kitky. Teda metalový, že? Kovový kitky. Nějaký figuríny. Starobylý vázy, jo, to chci, všechny ty mapy, to mi jakoby ukáže, kde je budu mít mapy, jo, teda. A tady to je Vantages, dobrý, všechno beru, special items, buyback, nepotřebuji, treasurebox si úplně asi ne, tohle taky ne zatím, mám plný, resource nechci, je to sice hezký, potřebuji mít všechny třeba oblečky na to, na, to je hezký. Já moc nerozumím těm efektům, co to jako dělá. A co je create job? Co to znamená create job? Co? No. Co to je? To dne, co jsem udělala. A netuším ale, co ty efekty způsobují, no podle těch obrázků přímě. Zatím. Nora survival. Co jo, tady to vypadá. Potřebuji třeba mít sezbírané všechny, nebo... Závisí na tom nějak. Ty jsou hodně těžký asi.
Shellwalker Heart. Třeba tady toho, tady by stačilo nazbírat jenom spoustu metal shardů. Very rare. Hezký. To taky hezký, ale to nemám tolik metal shardů, že bych musela tady zabíjet jako život. Můžu něco prodat, mohla bych prodat nějakou věc těch modifikací, nějakou slabší, třeba tady ta. Když mám tady to, tak tady nebudu používat tuhle, že jo. Tak. To samý tady s tím, když mám jeden bonus. Není ani moc zásná, teda koukám. To se mi taky úplně nelíbí. Zbytečný. Málo. Resist corruption je malinko. Jo, tady ty jsou jako... Dá se rozdíl i mezi tím, jestli je to do armoru, ale teď to mám dvakrát a nepotřebuji dvakrát. Jestli to je do armoru nebo do vybaveníčka. Dobrý. New Eren. To je asi určitě spojený s tím. Tady jsou ukázaný! Wow! Proto jsem na ně nenarazila. Hele, tady se můžu vrátit. Proto jsem na ně nenarazila úplně do teďka, protože oni jsou rozesetý tady. Ne, nepotřebuješ mít za to, že žádná taková trofej tam není. OK, to jsem ráda, aspoň to nemusím tolik utrácet. Ale... Aha. A co je tohle? Vintage. No to musím jít prozkoumat, to se musím vrátit. Co je tohle? Ancient Armory. Tak to ani nepotřebuji takhle dopředu. To už by taky mohlo být, nedej bože. Já půjdu takhle dozadu. Já si podívat, co je Metal Flower. Jsem ráda, že jsem našla tu mapu. Aspoň konečně vím, jako co mám dělat jako postřeňáky na těch vedlejších streamech. Neoficiální, protože tohle by bylo blbý dělat v rámci hlaváku, ale možná jako jsem si měla nechat první na hlavní stream, ale uvidíme. To je nějaká usedlost. Když se tam podívám, kam musím jít? To musím nahoru, nebo? Nebo kam musím jít? Já to furt ukazuje jako asi dovnitř. Utipně všiknout. Tak, teď jsem dovnitř. A co tady jako vidím? Nebo to musím jít tam nahoru? No kde to je? Tam je nahoře? Ale tu modrou značku na mapě bys mohla udělat, jde o to mydlitkem banditu. Modrá značka na mapě, myslíš tady tu? Ne, tu ne. Tak jako myslíš? Nora Hunting Grounds, to bych úplně nechtěla právě, ty Nora Hunting Grounds. Tohle je neúplně modrý. Je to uvnitř toho baráku. Ahoj Václave. Nevím, jakou modrou značku na mapě máš na mysli. Je to uvnitř baráku, ale asi nahoře. Protože mě to vede nahoru. To byla ona. Já nechci na Hunting Grounds dělat právě v rámci vedlejšáku. To uvnitř toho baráku. Já tady nikdy nic nevidím uvnitř baráku. Níž smutně mi tak přijde, to se ti zdá. Vpravo od současné pozice je ta modrá, překrývá se s tou bílou značkou. Pomalu po ní přijíždí. No jo, ale to by mi možná spustilo tu... Myslíš tady to, jo? Tady to v šipku. To se bojím, že by mi spustilo nějaký ten vedlejšák. Ale vůbec nevidím tu kytku blbou.
je tohle? Tady ty neobjevený undiscovered. Kde je ta kytka? To moc nechápu. Jsem v baráku, kam až mě to pustí. Tady mě to nepustí. Tady to, když se snažím rozsekat, tak je to úplně nerozbitný, nedobitný. Tam má něco, co to je? Tady je ta kytka, bože můj, ne v baráku. Juhu, first metal flower found. Dobrý, takže mám jednu kytku, ještě se teda přesuneme sem, jak říkáte, ale doufám, že to fakt nespustí ten postraňák. Nebo že jako se nepřekliknu na ten postraňák. Dobrý, a když jsem našla teda tu kytku, to znamená, že už se mi tady třeba otevřelo... Ne, tak to není jako v rámci nějaký tady tý hledačky. Dobře, tak nic no. Lutáme nahoru, když tam to hoří. Co to je za zvířátko? Pojď sem zvířátko. To je nějaký. Stoj! Mívale! Do prčice ho nechytnu. Větší problém než zabít robota. Zabít nějaký divoký zvíře. Kde je? Kde je? Tamhle! Pojď sem. Neutíkej. Bože, zabila jsem ho. To být mývala, to je otřes. Podařilo se mi ještě vlastně mít dostatečné množství, abych mohla rozšířit svoje modifikationy. Ne, ani náhodou. 5 turky musím zabít, to je šílený. Co to je? A co to je? Proč to ještě rozbijím? Asi jen tak. Teď opatrně. Je to ale asi obchodník, to není úplně to, co jsem si myslela, že budu dělat. Keeper podle mě bude na to vedlejší věc, co dělat právě nechci. Elo je Lara Croft z budoucnosti. Máš tady pro mě nějaký speciality? Něco jako... Ty nemáš special itemy! Mě dá free sample box. Potom nějaký tady ty, já nevím, si to vůbec chci právě tady ty věci od nich. Nechci si promluvit s keeperem, podívám se, jestli tady někde níž není. Nejsou ty banditi. Nejsou. Tak to upřímně nevím, kam mám jít jako zlikvidovat ten kemp banditů. Tady žádný bandity nevidím. Jenom toho jednoho, co právě vypadá, že mi spustí to hunting grounds. To asi si pletete možná. Ty bandity s těma hunting groundama. A co je tohle? Ještě se podíváme, co je tady to.
Ale prase. Ne, ne, ono mi uplave pryč to maso. Dobrý. Tak se to možná pletlo, ale ty značky jsou označené podobně. Nevím, jako prostě neviděla jsem tam žádný bandity, hele. Oběhla jsem to a nebyly úplně zřetelný a tam toho týpka spouštět nebudu. Ty rostlinky jsou červený, protože už mám plnou zásobárnu na medicine pouch. To, když se podíváš, tam mám jako to modrý, to je zásobárna a i v tom plusku to mám. To znamená, že už tam plný, že mám nazbíráno plno. A tady ty ostatní rostlinky, ty jsou jako na dřevo, ty nejsou na medicínu. Už mi bude náramek, že hodinu sedím. Tam to sedí. tebe potřebuji, stoj! Sorry, ale vás potřebuji úplně nejvíc, jsem zjistila. Víc než nějaký roboty, který tady za stolik nepotkávám, teda upřímně. Já jsem nechtěla objevit koruptovanou zónu. Aha, ona furt se to na ní ještě stahuje. Takže jsem se rozhodla pro Twitch, protože neoficiálně streamy dělám vždycky na Twitchi. Přes den. A dělám jenom postraňáky. No co to je? Tohle se někde jako ve vejšce? Nebo musím jít dovnitř? Nebo... Musím jít nahoru, třeba to brakím. A, tady je to. Vantage point. Co to je? A už jsem tu new, dal jsem follow a ty nemáš alerty. Nemám doktor D, ahoj, vítám tě. Tady se to musí hlásit na chatu, to jsem dostala trofej, to jsi taky ne o to. Oh, wow, co to bylo? Protože to vysílám z P4 aplikací a to nepodporuje vůbec nějaký tady to oznamování. Proto právě ten Twitch moc nepoužívám, protože mi přijde, že není tak vychytaný a je mi líto, když jsou lidi zvyklí na Twitche právě, že tam jako naskakují různý alerty a různý obrázky hezký a zvuky do toho a já to tady vlastně nemám, tak mi přijde líto jich těch lidí, co to čekají. Takže tady jako něco bylo kdysi dávno, vypadá tak stadion nebo možná nějaký chrám taky, ale Bůh ví. Takže tady ty pointy znamená, že když se to půjdu prohlínout, tak co tady jako v minulosti kdysi stálo leželo. Jo, aha, a to je tamhle ta věc. Super. Něco jako Google fotka. Tak hezký, tohle je hezký. Taky si chci zahrát Horizon Zero Dawn. Jo, vypadá to fakt luxusně. A hlavně spousta věcí k dělání. Koukám, že jsem toho tady moc neprozkoumala, tady celá ještě bílá oblast. Ale to je asi zadělaná, co? To bude nějaká... Hodně zasněžená. Tak kam se ještě podívám? Tady jsou mrchové, nechci úplně. Hahaha, premene. Je to jenom trošičku ten důvod. Navíc šéf je nedovolený teďka. A tady jsou ruiny, podívám se ještě do těch ruin. To už je fakt poslední věc. Daví, kde bude oběd? No, jestli mám ještě chvilku času. Prosím. Jakkoliv mám ještě času? S ohledem na oběd. Tady se mi na toto ví. Dobrý. Tak ještě mám 10 minut, tak se podívám ještě do těch ruin. Tak si jde, jak chceš, ale to bude 10 minut. Potom.
Jasný. No tam je králík, tam je králík, já chci králíka, králíku, králíku, králíku. Je. Čekaj, mi furt utíká, furt zdrhá. Stoj. Kde je? Ne, to se... Já jsem ho zabila, jo. To se docela divím, teda. A můžu zabít i rybu. Nemůžu. Nemůžu jí sejmout, očkej. Můžu! Já můžu zabít rybu. Pstruha. Oh, super! These are helpful. Bitter, though. A liška. Liška, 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 liška mi neuteče. Chudák. Jde úplně kam blbě. Tále potřebuji. To je 400 kroků, jo. To je docela daleko. To je docela štrka ještě. Možná bych si měla najít nějaký vozítko, ale když zase najdu tady spoustu zvířátek díky tomu. Je to prase. Prase jediný, který jako moc neutíká. To můžu zabít i takhle. Tak. V podstatě dnešním streamu zabijeme prasátka. Jo, tady to znám. Je ta hlavní brána. No jako, musím se přiznat, že ta liška se mi nazabíjí nejtěžšejc. Ale se si říkám, že to potřebuju, tak... Tak prostě dělám, jo. No nic, tak já jdu, tak se mějte krásně. Jo, mějte a krásný den ti přeju, Jasmine. BTV zabila si moji mladou... Ta je malá, pěkná lištička. To, zabila jsem tím mladou. Zamlouvám, snad to přežiješ. Papa. Jako ty lišky se mi zabíjí nejhůř, jsou takový, ale... Ale potřebuji prostě maso, no. Tady je nedostatek masa. Mám nějaký robůtky. Já si tíky zjet náladu, ale do těch ruin jdeš asi zbytečně. Budu zavřený, jo? okej. Okay. Asi jdu tady zbytečně, já už jsem skoro tady. Wow! Chválně, jdu se tam podívat. Já jsem se měla uložit. Snad neumřu. Wow. Aha, to je ta moje původní. To je ta moje původní, kde jsem našla svůj... Ah! Ty vole! Ne, zase to píře! Bože! Myslím, že tady naopak bude nějaký zvíře, který to bude bránit a bude moc silný. Jsou to ty runy na začátku, ale v těch runách na začátku tady bych měla mít nějakou tu kytku právě. Podle mapy, která teďka je úplně jiná. A v podstatě, pokud si vzpomínám, tak v těch runách na začátku jsem vynechala nějaký... data projekce nebo něco takového. No tady nic není vůbec, když si to vidím.
Tam je něco. To je ta kytka. To je ta kytka, ke který se dostanu jak? Tady? Ne, tady ne. Ahoj, broskví. Jdeš přesně na konec. No, když to rozmlátím. Jo, rozmlátím to, dobrý. Proto jsem sem šla. Aha, a to se ještě může prohlídnout takhle. Tak, po. A jaký je v tom rozdíl, jako tady to je set 1? Potom je set 2, set 3, dobře. Tady mám jednu vintage, druhou. Nevím, jestli někdy přijde čas na neofiko, vzhledem tomu, že jsou strašně random. Aha, má to stejný popisek. A ještě, co je tady to, tady to, tady to? Nějaký zvířátko? Jo, to jsou ty figuríny, jasně. A tohle to jsou ty, jo, ty vázy, jasný. Dnes neskáčeš. Ne, dneska ne, hele. Dneska ne, dneska čekám na oběd. Tak. Co ještě? To je všechno, co jsem tady asi měla najít. Teď nevím, kudy jsem vylezla sem. Asi tamhle studi. No to je ale všechno. Ono tady fakt asi nic moc není. Jenom problém je, že netuším, kudy je cesta. Jo, tady. Ven. Další netopéři, dobrý. Tam se něco povaluje. Něco novýho, zajímavého. Nevím, podívám se. Podívám se, jestli jsem tady něco nezapomněla tenkrát. Uí. Tam něco vypadá, že svítí na mě hezky. Ano, tak nahoru. Nahoru. Aha, tak to úplně nejde. Ne, to se mnou nespolupracuje. Dobře. Tak to nám pěkně svítí. Tady něco? Ne. Už jsem nerada zasekla tady v nějakým jeskyním systému. V nějakých krápnicích. Počkej, tady je nějaká? Jo, to jsou ty dveře. Open the door. A tady jsou... jo. Jo. Tak, poslechni si to nějak. Umíš to? Míš to? Asi... jo. Wow. Si říká Fermene, že jsem tu zbytečně. Absolutně to není zbytečný. Tady je power cell, šup. All good things. Jak se to spustím? Já už si nepamatuji, jak se to spouštělo. Vůbec se mu nechce mluvit. A nebo už jsem to předtím dělala. No to nemohla jsem, tady se předtím nebyla, to je pravda. Pojď. Dobrý, hotovo. Ještě tady někde něco. Tohle, ale... nevím, jak se to spouští už. Trouhelníkem ne. Takhle to asi taky nebude fungovat. Jak to, že to nefunguje? Funguj! Funguj. Já už nevím, jak se to používalo tenkrát, sakra. Ale myslela jsem, že to je prostě... přehraj to! Nevím.
Nevím, nevím. Ukazuje to na tady to. Konečně. Flash traffic from USRC. Black quartz encryption. I've routed the message to your hollow grid for viewing. Aha, to bylo všechno. Dobrý, ale důležité je, že jsem to teda odkryla. Mám nějakou baterii, zdá se. Tak prostě jdeme dál. A teďka kudy? Buď tudy. Což mi přijde jaký nepravděpodobný. Protože odsaď jsem přišla. A tak zkusíme jinou cestu. Tady jsem byla, tak ještě tady. Ne, všechno jde rozflákat. Tak. Měš to tak, aby ti to prolazená čárka do kolečka a pak pojede. No, už je to hotový. Už je to hotový, Freme. Co tady? Co spustím? Ne. Tady něco spustím. Ale tady něco svítí. Tady něco svítí, můžu to použít? Hololok. Tak to asi mi nepomůže ještě jednou. Nic. Tady něco. To se ani nespouští. No nic, vůbec mi to nic neukazuje. Come on. Třeba tady to bych čekala, že bude zajímavý, ale asi ne. Tak jdem dál. Teď si se odsaď vůbec dostanu. A to jsme. Kde je východ? A ouč. I'm lost. Tak to jak jsem to... Tyjo, já jdu zpátky, já to normálně trekuju zpátky. Ale nevím, kudy se mám dostat ven. Možná tam jste ještě schody, ty vlevo. Zkusím. Jo, tady možná. Co je tady to? Co pak to tady je? Puste mě. Puste mě tam. Tady jsem asi jenom ze zhora, to úplně bych nemusela skákat. Tady mě neohrožuju, to je zajímavý. Ty ostatní vždycky vylekají. Ještě něco? Zajímavýho. Ne, já jsem zase zpátky, bože můj. Já jsem jenom prolezla úplně všechno, já se odsaď nedostanu, to má několik pater. Já se odsaď nedostanu. Jak se dostanu ven? Z ruin? Začíná mít klaustrofobii a hlad. Myslíte, že zase nahoru, jak jsem přišla? To byl ten, co mi přál happy birthday. Zkusím jít zpátky. Jo, myslíš, počkej. Označím si teda bod, třeba tady ten... Já bych možná mohla campfirem travelovat, ne?
To by bylo asi jednodušší, že se odce dostanu rychlo warpem. Hele, pry to open the door. Wow. Jsem přece neobjevila ještě další věc nějakou, ale to je asi, kde už jsem stejně byla. No, myslím, že už jsem tady asi našla všechno, co jsem potřebovala. Zkusím to tím rychloportem šup. Šup. Jo? Ha, no tak to bylo easy dostat se z toho dungeonu. Tak snad jsem tam prolezla všechno, ale no. A taky bych to měla dneska už ukončit, protože už streamu déle jak hodinku, musím se jít najíst určitě a musím zase ještě pracovat. Tak. Jaká je podle tebe nejčastější otázka na streamech? Jak se mám? Ale neptej si mě na to broský. Nic. Díky moc, že jste se mnou tady strávil čas, objevila jsem pár zajímavých nových věcí, ovšem... Proč mi tady to svítí červeně? Nevím. A mám ještě jednu kytku. Kdybych ji šla aspoň ještě vybrat. Abych ji chtěla. Co je tohle? Co je tohle za místo? Co je to? Já to chci vidět? Co to je za místo? Já jdu na tady to místo, ještě se podívat, co to je za místo. Já mám hodně fast travelu, tak toho využiju. Jak se máš? Aha, tak nic. Kolik mě let, to je druhá nejčastější, no. Ahoj Jirko, měj se fajn, tyjo. Taky bych páděla doma. Jo, prostě ještě se podívám, co je tam, co za divný znak a otevřu tu metalovou kytku. A pak už to zavřu. So many memories. Aha, to bude můj... To je můj domeček původní. To je ten. Ne hřbitov, to je hrobeček. Už doma jsem, já vím. Tady se můžu pomodlit. Jej, jsem ho vytrekovala, no, jak jsem mu slíbila. I couldn't leave the sacred land without visiting you. When you said goodbye. I told you I'd find you. Track you down. Well, looks like you did it after all. Went somewhere I can't follow. I should have known you'd be watching. At the proving. Looking out for me. There for me when no one else was. Like always. One last time. Thank you, Rost. I won't waste what you've given me. Rád GTA 5 není tak častý. I'll make you proud. I've been... To spíš na čem hraješ. Trying to puzzle it out, but... Nothing makes sense. The killers came after me because I looked like this... A woman. Older, with short hair. But why? And... What's the connection? Když je to tvoje máma, to už tím mohlo dojít, ne? She didn't look Nora, but if she lives inside the mountain, how could the killers know about her? The more I learn, the less I understand. Ještě chvilku něco povídej. I need to track down Olin, an outsider. Budu po každý říkat, co se stalo a co má v plánu. Somehow, the killer saw me through his focus, and he knew it. He could have warned me. When I find him, well, he's gonna tell me everything he knows. Chudák Olin, ten to schytá se na ně asi hodně naštvaná. Chudák Rost, no. Guess I should be going.
Tak už vím, co je tady ten znak na mapě. Rostu v hrobeček. Už to mám i pojmenovaný. Tak ještě zajdu na tu kytičku. V rychlosti, už jenom pak v rychlosti. Ale jak se tam dostanu? Je to maté, mě to vede na každou divnou stranu. A teďka asi tady slezu. Ne, jdu na opačnou stranu. No a kam musím jít tady? Tudy nějak, tudy. Aha. Tak kam já to jdu? Jdu správně, to relativně. Relativně správně, nemusím jakoby z kopce. Problém je, že to bude asi bolet, když půjdu hodně rychle z kopce, ale tohle není takový rychlý, dobrý. Kde je ta kytka? You're leaving the play area. Já už jsem na kraji mapy. A počkej, já tady někde musí být ta kytka. GPSka je hodně mimo a já jsem taky hodně mimo. On mi to hodí asi na safe. Ještě kousek, někde tady. A, tady! Dobrý. Super. Našla jsem třetí kytku. ABC už mám, to je hezký. Ona ta GPSka je trošku na prd, ona tě někam vede a po pár klucí změní pozici. Nepadej. Potřebuju tohle. To má rovnováhu. Dobrý, tak to jsem v podstatě udělal. Tohle. Tady už nic nemám. A tady se zdá se asi dál nedostanu. Nebo možná časem? Co myslíte? Tohle bílý nevypadá úplně jako pro mě teďka dostupný. Hlavně, jo, to mi tam to říkalo, že už nemůžu dál. Jako, asi bych to mohla vyzkoušet dál, ale nevím, jestli to bych měla. Musím se dostat tady k tomu campfireu. Confirm. Ne, tam se nedostaneš. Aha. Nějak jsem měla ten pocit z toho, když je ta mapa celá zasněžená. Dobrý, tak už mě zbývá už jenom poslední. Tady, tam se si nejsem jistá, že příště porazím. Level 15, jaký mám level? Když se na to podívám, level 9. Ale už mám 5 nějakých. Requires. Teď jsem do toho investoval. Aha. Tam zase zničení, protože jsem umřela nějak, že jo. Tak to jsem co. Okej, tak nic, no, takže zase skill je přerozdělený, ale za chvilinku mám další level. Ne, že by mi to pomohlo, ale. Další level, příště netka dostanu. A co se týče outfitu, tak prostě něco, jo, něco mám. Nora Brave. Modifikace, dobrý, jako všeho mám zatím teďka dostatek. Resourcy. Treasure box. Už jsem se explodil do levelu 10, já vím, no. Vy mě chcete popahánět furt dál, ale já musím mít to. Pokračovat v práci a tak. Errands. Co to je? Co to je? To? Jo, to jsem si asi nastavila. Aha! Už to chápu, takže tam to udělat z toho job. Znamená, že si to označím v questech a snažím se to jakoby nazbírat. Abych si to pořídila. Chápu, ale já to nechci. Abandon job, dík.
A sidequesty, no tam je ten jeden těžký, když nedám, jsem na devíce, nedám 15, tak asi 25 nebudu ani zkoušet. Mainy ty jsou do hlavního streamu, tady jsem pořádně nepochopila, co tam mám sakra dělat. Hunting Groundy, to bych si mohla dát na příště. To je můj současný quest a tohle to ta corrupt zóna, ok. A tady to jsou věci, co nevím, co jsou, ale jsou zajímavý. A notebook samozřejmě, tady jsou všechny monstra, co jsem už viděla. Se můžu ještě, víc prohlídnout tady. Co z nich padá, co dělají. Třeba tady ten a tady ten mi přijde prosto stejný. Jako když je vidím v přírodě, taky nerozeznám od sebe Stridera od Scrappera. A okej. Okay. Koruptora, to je tohle ten posák. Sotulpy, takhle posák. Ale asi budou obyčejní mobové na konci. To jich moc není teda, jestli tohle to je všechno, všechny monstra, co vůbec jsou. To jich opravdu moc není. Tady to sbírám, seč mi cíli stačí. Data points, jo, nějaký jsem tady dotáhla, novej. Hologram data points. Se můžu přehrát znova a tady mám text quest. Tak. Už mám 10% hry? To ne, to je moc rychlý, ne? 10% hry, že mám za sebou. To je nějak moc. Uvidíme. Uvidíme a statistiky. Jsem mám 2 smrti nebo 3, kolik? Zabila jsem 3 lišky. To i těch králí. A dobrý, už jsem zabila od každého jedno, teda koukám. I když váhá, ono se to tam... ono se načítají ty další, až v momentě, kdy je zabiju, protože mašiny, tam jich je víc, jo, a nemám je tam vyznačený. Killed, headshots, enemies, campfire, dobrý. Nic, no. Tak já se jdu opravdu už tentokrát uložit, moc krát díky a mějte hezký zbytek dne. Jo a dneska večer nebude hororový stream, to jsem vám říkala v minulých streamech, ale opakuju, mějte se fajn. Pa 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 pa